pár dnů budou krajské volby a my pomáháme našim divákům XTV v jejich rozhodování. A možná by bylo dobré, kdybyste vyslechli následující debatu, protože u nás ve studiu jsou další kandidáti do zastupitelstva Plzeňského kraje. No a tentokrát jsou tady zástupci Pirátů, sociální demokracie a TOP 09 a ODSky v jedné osobě. Takže za Pirátskou stranu pan Rudolf Špoták. Dobrý den. Dobrý den. Za sociální demokracie pan Ivo Griner. Dobrý den. A teď nevím, jak to mám říct, pane Piknere, Richarde, protože vy jste za ODS s podporou TOP 09, tak to je správně, ale přitom jste členem TOP 09. Ano. Takže možná by bylo i logické říkat, že jste topkař s podporou ODS, ale udělám to, jak chcete. Pouze v dnešním vašem studiu jsem tady topkař s podporou TOP 09 ODS, ale jinak je naše znění správné, je ODS s podporou TOP 09 a nezávislých starostů. Tak, aby lidé věděli, případně kdyby se po tom dnešním rozhovoru rozhodli volit vás, aby věděli, víte. To doufám. Na úvod, prosím pánové, kdybyste tak zhruba v minutě se nám představili, protože bychom rádi věděli, s kým vlastně v uvozovkách tančíme v tomto pořadu. Tak vy už přikivujete, pane Grinere, tak já to vezmu od vás. Tak já se jmenuji Ivo Griner, jsem náměstkem hejtmana Plzeňského kraje již 12 let a myslím si, že z té pozice, kterou za těch 12 let nějak dávám dohromady, jsem právě ten, který chce pomoct venkovu a sám bydlím na malé vesnici, mám 3 děti a vím, že to není vůbec jednoduché a proto jsem tu kandidaturu, která sociální demokracie nějak vygenerovala, přijal a jsem tady dnes, abych obhajoval politiku sociální demokracie. Pane Rudolfe Špotáku, za Pirátskou stranu, co pak nám o sobě hezkého prozradíte? Tak já jsem z Domažlic, Domažlice pevná vlasti Hráz a jsem tamnějším zastupitelem. Současně jsem i místopředsedou místního sdružení v Domažlicích, které nedávno bylo založeno. A současně s tím mojí specializací jsou právě sociální služby, protože jsem členem rezortního týmu při Poslanecké sněmovně Pirátského klubu. Takže to je ta věc, které já si myslím, že co se týče já osobně, budu se snažit v následujícím tom volebním období krajského zastupitelstva co nejvíce se v této oblasti angažovat. Dobře, děkuju. Za ODS s podporou TOP 09, říkám to dobře, je, to tak, je tady pan Richard Pikner. Tak pane Piknere, také vás prosím o takovou stručnou, řekněme, minutovou vizitku vaši. Tak dobrý den. Já se jmenuji Richard Pikner a jsem lékař a také vysokoškolský učitel. Dlouhodobě působím v Klatovské nemocnici a zabývám se léčbou a diagnostikou osteoporózy a zároveň vedu laboratoře biochemické, hematologické a v tuto chvíli taky laboratoř na detekci COVID-19 onemocnění. Jinak učím na lékařské fakultě a na fakultě zdravotnických studií v Plzni. A kromě toho jsem již 4 roky, čili poslední volební období, zastupitelem Plzeňského kraje. A jsem velmi rád, že se nám podařilo spojit se a najít shodu, místo toho, aby jsme hledali rozdíly, které nás samozřejmě v některých otázkách, nebo v některých otázkách také existují mezi námi a ODS, a že jsme schopni představit rozumnou pravostrannou koalici, která hledá řešení. A k tomu, myslím, dojdeme, protože my už o vás víme, ty základní věci, řekl jste to moc hezky. A možná na to dojde hned při tom prvním tématu, protože se vás budu ptát a začnu, pane Rudolfe Špotáku, u vás tentokrát. Co shledáváte jako největší problém vašeho regionu? Vy se ucházíte o pozici lidí, kteří ty problémy chtě nechtě budou řešit, dopadnou na vaše bedra a nás a možná diváky by také zajímal ten jeden nejdůležitější, který vidíte vy. Plzeňský kraj tím, že to je kraj, který má druhou nejnižší hustotu a už to zmínil tady pan Griner a to mi určitě by byla důležitá podpora venkova. A my tu hustotu, která je opravdu nízká v Plzeňském kraji, si myslím, že vidíme nejvíc a nejvíce nám bohužel v negativním slova smyslu ukazuje v oblasti zdravotnictví. A poskytování zdravotní péče v rámci celého kraje, to si myslím, že je oblast, kde jsme teď momentálně hodně v mínusu a to si myslím, že bude oblast, na kterou
již nebude potřeba čekat a bude potřeba ji začít řešit opravdu urgentně. No, já jsem četl zrovna 19. července letošního roku v 17 hodin, prosím, mám tady poznámku. Každoročně kraj doplácí, Plzeňský kraj, 100 miliony korun na zdravotnictví. Je to pravdou, v letošním roce ta částka se bude pohybovat okolo 330 milionů přibližně. A pokud nějakým způsobem nezasáhneme, nebo respektive se nezasáhneme do toho systému, tak se očekává, že by se ta částka mohla každoročně navyšovat. A to jsou přesně ty prostředky, které by šly investovat do rozvoje venkova, do rozvoje ostatních aspektů nebo oblastí, které kraj má ve své správě. A tam je určitě potřeba zapracovat a tam určitě bude potřeba to akutně začít řešit. Děkuju. Pane Grinare, vy zhledáváte největší problém vašeho regionu, kde? Tak kolega z Pirátské strany to už řekl, ten venkov je velký problém. My jsme třetí největší kraj, co do rozlohy, ale devátý, co do počtu obyvatel. Máme jenom jedno velké centrum Plzeň. My jsme úplně specifickým krajem v rámci celé České republiky. 175 tisícová Plzeň a druhé největší město Klatovy 22 tisíc. Dalších 350 obcí z 501 obcí jsou menší než 500 obyvatel. Ale jaký z toho plynete na ten jednoduchý, největší? Protože ten problém není jenom zdravotnictví. Ten problém je venkov jako takový. Ve chvíli, kdy máte jenom jedno centrum, tak je logické, že mladí lidé z toho venkova jdou za lepší prací, za lepší kulturou, za lepším sportem do toho centra. A zůstávají nám na venkově lidé, kteří jsou starší, dneska už můžu říct rovnou v seniorském věku, a nemá se tam o někdo pomalu starat. A ten problém je právě daný tou specifikou kraje. A to není jenom zdravotnictví, to jsou služby, jako je to, že nemáte otevřené potraviny, protože se nevyplatí na té vesnici mít ten obchod, že máte problém, aby vám někdo pil v hospodě, a začínáme mít problémy se školama, se školkama. Naopak, okolo Plzně je to obráceně, máme nedostatek. Máte problém, aby vám někdo pil v hospodě, to jsem nepochopil. Ne, máte problém v tom, aby ta hospoda byla vůbec otevřená. Jo, aby vůbec fungovala. A ve chvíli, kdy nemáte centrum, kde se lidi můžou scházet, tak venkov není venkovem. A proto ten největší problém je, podle mého názoru, venkov jako takový. To znamená udržet mladé lidi na venkově, dát jim tam ne asi peníze na to, aby tam fungovali, ale dát jim příležitost. Dát jim možnost najít tam své vyžití, aby tam měli své děti, aby jejich děti chodili do školek, do škol na tom venkově. Aby jsme se nekoncentrovali okolo Plzně. Bohužel za posledních 5-6 let ten nárůst té koncentrace mladých lidí okolo Plzně je obrovský a na tom venkově prostě nejsou mladí lidé. V nejtajnějším snu si neumím představit, jak se toto dá řešit, ale třeba se v průběhu debaty k tomu. To je velice jednoduché řešení, vám ho úplně jednoduše řeknu. Nejhorší jsou jednoduchá řešení, to čtu každou chvíli. Nejhorší jsou jednoduchá řešení, které nikdo nechce realizovat. Tak se k tomu dostaneme, to slibuju, já si to tady napíšu. Pane Piknere, vy asi se připojíte tady ke panu Špotákovi, lídrovi kandidátky Pirátské strany, a budete to určitě točit kolem toho zdravotnictví, víte? Tak neříkám, že točit, ale já si myslím, že je to opravdu jedna z těch nejproblematičtějších věcí, která v tuto chvíli trápí především ty odlehlé části Plzeňského kraje, ať je to Domažlicko a Sušicko. A ten důvod už dneska není jenom v penězích. My bohužel za ty poslední 4 roky vidíme, že tam došlo k selhání jak na úrovni, když to řeknu, managementu z pohledu ve smyslu z kraje, ale taky je vidět to, že prostě jenom lít peníze do zdravotnictví nestačí, že v tuhle chvíli i nadále dochází k velké personální devastaci a některá oddělení přestávají fungovat i přesto, že ty nemocnice jsou poměrně významně substituovány Plzeňským krajem penězi. Já myslím, že diváky a vaše případné voliče, pane Piknere, potěší, když teď řeknete, já bych, kdybychom uspěli udělat toto, nebo my Topka, nebo ODSka s podporou Topky udělali. Máte nástroj, jak to řešit, nebo nápad aspoň? No určitě. My v každém případě víme, co chceme, čili jednu z těch prvních věcí musíme připravit globální koncepci a nabídnout těm nemocnicím, potažmo jejich personálu, jasnou vizi toho, jaká jejich role v daném regionu bude a jakou zdravotní péči, kvalitní zdravotní péči jsme v daném místě schopni udržet. Bohužel i v některých situacích to nebude všechno to, co bychom si představovali, protože v tuto chvíli bohužel není personál. Jsem čekal, že řeknete, že nejsou peníze. Vy říkáte, že není personál. Já si myslím, že peníze nebude ten hlavní problém. Hlavní problém bude získat dostatek kvalifikovaného personálu, který by byl v těch nemocnicích ochoten pracovat.
říká se, nedá se s tím než souhlasit, vidíte to také tak, pane Špotáku? Já si myslím, že to je, teďko si dovolím tady oba dva pány a jejich připomínky spojit. Spojit dohromady, protože ten problém je komplexní v tom, že pokud já pracuji jako personalista a vím, že když někomu nabízíte práci, tak jenom ta výše ty výplatní pásky není úplně všechno. Je potřeba v tom hledat komplexní systém těch služeb, které jsou. To znamená, pokud přivedeme mladého lékaře do města, které není tak atraktivní, jako je Plzeň, nebo můžeme mluvit o jiných velkých městech v České republice, tak také musí mít kam ty děti dát do školky, musí také ty děti mít dobré vzdělání v základních, popřípadě středních školách, musí tam mít dobré kulturní vyžití, aby nemuseli jezdit do kina, do divadla, do 60 km vzdálené Plzně. A ten okamžik zjišťujeme, že to není jenom otázka financování. Ano, bavme se o tom, že většina z nás chodí do práce kvůli penězům a kvůli tomu, aby si vydělala výplatu. Ale je to jeden z těch střípků, sice hlavní, ale tak, aby nám to fungovalo, je potřeba, abychom na to nahlíželi komplexně a snažili se těm lidem a nejen ve zdravotnictví, sociálních službách, školství a tak dále, nabízet nejenom to finanční ohodnocení, ale i ten servis a to společenské, kulturní a rodinné vyžití v celém slova smyslu. Dobře, pane Špotáku, ale ono to nakonec stejně skončí u peněz, jestli vás dobře poslouchám a říkáte, musí být i to vyžití a děti do školky, tak to už jsou potom ergo kladivko peníze zase do toho regionu. Je to jednoduché, pokud někoho přeplatíte a přitáhnete ho a půjde k vám dělat pouze kvůli penězům, vždycky se najde někdy někdo, kdo přeplatí vás. Takhle to funguje, jo? Takhle to funguje a když si vemu z příkladu Prahu, tak zdravotní sestry střídají mezi sebou fakultní nemocnice tak, že tam vydrží půl roku, vyčerpají náborový příspěvek a pak si nechají dát větší mzdu a náborový příspěvek v jiné nemocnici v Praze a takhle tam rotují a rotují, protože vždycky se najde někdo, kdo vás přeplatí a vždycky se najde ta větší nabídka, protože těch zdravotníků a nejenom v Plzeňském kraji, v celé republice je nedostatek. To znamená, ten, kdo má ten nedostatek akutní a potřebuje akutně řešit, nejsnažší cestou, jak k tomu přistoupit, jsou právě peníze. No, v této ale věci není to dlouhodobě udržitelná věc. Dokážete to vyřešit akutně, v tom okamžiku. V této věci se, pane Piknere, můžeme napít přímo u pramene, pane Špotáku, protože pan Pikner bude tyto věci znát na spaměť, co tady popsal lídr Pirátů. Jo, ale v Plzeňském kraji se ten, jak jste říkal, ten náborový příspěvek? Náborový příspěvek. V Plzeňském kraji nejsou problematika kolování zaměstnanců podle výše náborového příspěvku, ale musím říct, že i v některých nemocnicích došlo právě k tomu, že i přes vysoké mzdy, když to řeknu, s absencí vize a jasného pokračování daných oddělení, prostě ty lidi odcházejí i přesto, že ty mzdy měly poměrně vysoké. A jeden z bohužel takových negativních příkladů je v poslední době jsou Domažlice. Tak říká to pan Špoták dobře, nebo to je domněnka? Protože vy jste muž z praxe v této věci. Není to o náborovém příspěvku, není to o cirkulaci zaměstnanců, ale je to o tom, jakou jasnou perspektivu těm lidem dáme. A samozřejmě k tomu musí taky přicházet odpovídající mzda, ale mimo jiné taky nesmíme dopustit toho, aby ty lidé byli přepracovaní. Protože jakmile dokážeme vyčerpat takovým způsobem, že už přestávají zvládat své běžné denní starosti, tak prostě se seberou a půjdou jinam. Trošku jiný názor. Máte k tomu něco, nebo ne? Už krátce. Tak, teď hořím nedočkavostí, pane Grinere, protože vy jste sliboval to jednoduché řešení. Tak já se nejdřív asi vrátím k tomu zdravotnictví. Víte, tím, že jsem ve vedení Plzeňského kraje 12 let, tak vím, že ta dynamika v uvozovkách podpory nemocnic byla. O tom není třeba sporu. Ale my, když jsme si dali na misku váh zdraví našich spoluobčanů nebo peníze, tak vždycky budu pro zdraví občanů. A já si myslím, že se bavíte o 300 milionech v nemocnicích. Dalších 350 milionů Plzeňský kraj dává do naší záchranky, protože jsme rozlehlý kraj a potřebujeme, aby ta dojezdová rychlost byla, řeknu, v našem kraji dostatečná. To znamená, musíme mít podstatně víc výjezdových stanovišť záchranné služby, než je v jiných regionech. A proto zhruba 650 milionů korun do zdravotnictví, které dává Plzeňský kraj nad to, co vydělají obě dvě složky, ať už záchranná služba, nemocnice, nejsou jako vyhozené peníze. Jak to funguje teď?
tak, jak jsem řekl, prostě funguje to tak, že prostě my dáváme subvence do těch nemocnic, aby jsme udrželi kvalitní zdravotní péči. A to, co říkal kolega Pikner o těch personálních věcech, tak víte, my máme vedle nás největší ekonomiku Evropy, máme Bavorsko, prostě když ten lékař dostane nabídku z Bavorska, zdravotní sestra dostane nabídku z Bavorska, to prostě ani v současných cenách, které dokáže i Praha generovat, tak prostě vy je neudržíte. Ale má pravdu pan doktor Pikner v tom, že ta vize je strašně důležitá. Nicméně já nejsem přesvědčen, že se to dokáže za jedno volební období připravit. Vy potřebujete mít opravdu analytický materiály, které vám řeknou, jakou cestou se chcete dát. Ti manažeři, kteří tam jsou dnes, přišli s nějakým řešením a do toho přišel stát a změnil jakoby všechny personální věci, přidal peníze lidem v zdravotnictví a v sociální sféře a tím posune vlastně to, co se snažíte ušetřit v nějakých provozech, najednou musíte třikrát vydat na personální náklady. A já říkám, že naši zdravotníci nejsou přepláceni, my jich máme prostě málo. A to, co říkal pan doktor, že to nebezpečí není v tom, že by je to nebavilo, nebo že by nechtěli jakoby pracovat. Problém je v tom, že jsou opravdu unaveni. Na druhou stranu, pokud se nemýlím, tak sociální demokracie ve vedení Plzeňského kraje roky, dokonce jste měli roky svého hejtmana, a tak to teď zní tak z vašich úst trošku zvláštně, protože toto už mohlo být dávno vyřešené. Proč se to nevyřešilo, to, co říkáte, už, promiňte, já dokončím tu větu, třeba už za pana Chovance. Jo, je to úplně jednoduché, protože ten problém je prostě složitější. Není to o tom, že dneska uděláte nějakou koncepci a ta vám bude platit za rok. Ono se v té proměně. Říkal jste před chvílí, že to je úplně jednoduché. Ne, já se bavím o zdravotnictví. Já se nebavím o řešení největšího problému Plzeňského kraje a to jsou mladí lidé. Tam je to trošku něco jiného, ale ve zdravotnictví to je tak, že vy něco jakoby vymyslíte, uděláte nějakou koncepci a do toho vám přijde něco zvenčí. COVID. Přijde vám do toho rozhodnutí ministerstva zdravotnictví, že to bude tak, lékařská komora rozhodne nějak, kolegové zdravotní nebo kolegyně zdravotní sestry se rozhodnou, že musí mít takovouhle kvalifikaci, aby mohli dělat zdravotní sestru. A prostě vy v tom musíte nějak jakoby se naučit pracovat a žít, ale to je na odbornicích, to není na politicích. Já jsem rád, že kolegové z TOP 09 a z ODS mají stejný názor, jako máme my a teď jde jenom o to, aby jsme dokázali takovou koncepci udělat, aby měla život. Já si nejsem jistý, pane Greener, že mají stejný názor, protože pan Richard Pikner kýval nesouhlasně hlavou, to znamená tak. Tak já prostě pozoruju také za těch 8, ale v tom zdravotnictví, já jsem 20 let a to krajské zdravotnictví, už v něm pracuji od roku 2005 v Klatovské nemocnici, takže pozoruju ten postupný nárůst těch finančních prostředků a když to řeknu tu snahu od toho jednoduchého řešení, nalejeme tam peníze, kolik bude potřeba, což se postupně ta částka navyšuje a ve finále jsme tam, kde jsme dnes a to znamená prakticky zavřené interní oddělení v Domažlicích, omezený na některých oborech provoz ve Stocké nemocnici, omezoval se provoz v Rokycanské nemocnici, jakž tak se drží Klatovská nemocnice se všema provozema, omezoval se provoz, ale to už není krajské zařízení v Sušické nemocnici. Čili není cestou jenom tam nalít peníze, ale musíme mít prostě jasný program a samozřejmě to naráží i na třeba systém vzdělávání, na systém motivací těch lidí. To pan Špoták řekl velmi jasně. Ano, souhlasíme. Ale prostě není jednoduché řešení a rozhodně není v nalití peněz jenom. Prostě musíme hledat, vytvářet týmy a říct, tenhle bude dělat tohle, tenhle se bude specializovat na tohle. A ty lidi musí vědět, že tohle chceme udržet, že to má hlavu a patu, protože oni už dneska ty zdravotníci vidí, co asi v tom daném regionu má šanci přežít. Teď vám nezbývá než souhlasit, pane Špotáku. S tím, co pan... Určitě na jednu stranu možná z toho ode mě bude zdátě zvláštní, ale já bych třeba chtěl pochválit současnou krajskou koalici za třeba systém té komplexnosti, o které jsem hovořil, kterou udělalo v Domažlicích. V Domažlicích po dohodě s městem Domažlice, město Domažlice postavilo nové byty, které dlouhodobě pronajalo krajské nemocnici a tam už teď, už v dnešních dnech, tam bydlí lékaři a sestry. To znamená, tam se dostáváme k té komplexnosti. Ano, přivedu ten personál od někud jinud z republiky a tak dále, mladí lidi, kteří se chtějí v tom městě usadit, vzniká nám tam ta podpora venkova, o které mluvil pan Greener, ale nemůžu je teď s promutím narvat do nějaké malé králíkárny 1+1, kde si v paneláku, ale dám je do příjemného nového bydlení. A to je ten okamžik zase, o kterém mluvil pan doktor Pikner, to znamená, že ten člověk vidí tu vizi. Vidí, že ta nemocnice a to vedení té nemocnice chce se nějakým způsobem starat o ně a chce tu péči dělat
celkově komplexní. Ne to, že si někdo odpracuje ty svoje hodiny v té nemocnici, tím to prostě končí, ale je důležité, aby jsme se snažili, aby to krajské zdravotnictví v těch malých městech bylo součástí celého toho života. Určitě, pane Špotáku, ale já se tedy ptám na to, speciálně vás, když to slyšíte, to vyjádření od pana Ivo Grinera ze sociální demokracie, a teď mluvíme v roce 2020 o vizi, ale já si pamatuju již třeba pana Chovance, co by hejtmana plzeňského, tak se ptám právě sociální demokracii, aby byste se ke mně měl přidat. A místo, abyste tady začal chválit někoho. Ten současný stav, co se o vizi nebyla řeč, ale pokud se budeme bavit o vizi, tak pan Greener tady řekl, že ty věci, které chodí z ministerstva a ze státního nařízení, jsou tak náročné a jsou tak překotné a tak často se mění, že vlastně mám pocit, že nemá cenu tu vizi vůbec dělat. Jaký? Že jako svým způsobem na ní to současné vedení toho kraje jakoby rezignovali. Rozumím tomu, že z hlediska těchto vnějších jevů je to těžké, ale já mám jakoby z vás pocit, že jako v podstatě si řekneme, ono se to tak často mění, že vlastně tu vizi dělat nebudeme. No, a to mluvte. Tam je faktem jedna věc, že stát zcela rezignoval na svoji roli řízení zdravotní péče. Jo? Zcela rezignoval na to, aby nějakým způsobem pojišťovny, které zřídil stát nebo nějakým způsobem dozoruje, garantovali tu péči a také nějakým způsobem platili. A ve své podstatě to přenáší často na, když to řeknu, vlastníky těch nemocnic, ať jsou to krajské samosprávy, potažmo v některých situacích jsou to města, jindy jsou to i soukromí vlastníci. A je tam řada problémů, které bohužel nejsou ani řešitelné na úrovni kraje. A měly by se především začít primárně řešit na úrovni teda vlády. Souhlasím. No počkejte, vy jste řekl větu, pane Piknere, že stát rezignoval na řízení zdravotnictví, to myslíte jistě? Vážně? No jistě, protože přece by stát... pana ministra zdravotnictví obden v televizi na tiskových konferencích. No popravdě řečeno neřídí ani covidovou krizi, podle mě. Až tak? A váš názor, pane? Já si myslím, že by bylo lepší, kdyby nebyl tak často v televizi a kdyby místo sebe posílal odborníky. Jo. Dobře, tak na tomto jste se jako shodli všichni tři a vy byste tam mohli utvořit koalici v té Plzni. Víte, jestli jako rozumíte, že si poměrně... To je úplně jednoduché, protože my, pokud chcete dělat velkou politiku na krajské úrovni, tak skončíte dřív, než jste začal. Protože to je úplně jednoduché. Přece tam ten model a motiv, proč ten člověk jde do toho krajského zastupitelstva, když se nechává volit, není proto, aby prosazoval jenom své myšlenky. Jde o to, aby prosazoval to, co ten kraj bude posouvat dopředu. A na tom se snad 99% všech lidí musí shodnout na těch základních věcech. Cesty jsou samozřejmě různé. Nicméně si myslím, že asi všichni, co kandidují do krajského zastupitelstva, chtějí, aby ten kraj se rozvíjel, aby byl nejlepší v České republice, protože jinak by to mělo vůbec smysl, aby někdo toto pouštěl. Ano, jestli by mluvil o svých ambicích, dobře, ale to si nemyslím, že je problém náš tří, co tady sedíme. Vy jste chtěl něco říct? Já jenom chci říci, že když se podíváte na tu proběhlou covidovou krizi na úrovni vlády nebo parlamentu, tak když opravdu teklo do bod a byla potřeba ve sněmovně schválit některé zákony v rámci nouzového stavu a tak dále, tak došlo ke spojení napříč koalice, opozice, protože to naše země potřebovala. Já se obávám, že zdravotnictví v Plzeňském kraji je absolutně ve stejném nouzovém režimu a tady není potřeba hrát si na příslušnost nějakým politickým stranám a napříč tím spektrem je potřeba zasednout a něco s tím udělat. Věřím tomu, že třeba i během dnešní debaty dojdeme na témata, kde ty naše názory se budou absolutně lišit a jak já lidově říkám, se štěkáme se kvůli tomu jako psi, ale u toho zdravotnictví všichni si myslím napříč politickým spektrem vidíme, že ta situace je opravdu vážná a tady není čas na to dělat nějakou velkou politiku a jednat. V celé zemi se, a ve všech médiích se často mluví o tom, že máme nedostatek bytů, zejména v hlavním městě ve středních Čechách a tak. Je to problém i Plzeňského kraje a do tohoto problému zahrňme i takové ty ubytovny pro zahraniční pracovníky, že pro agenturní pracovníky, jak se tomu říká odborně. Vidíte, pánové, v tomto problém, který by Plzeňský kraj měl v dohledné době řešit a nebo máte pocit, že je
předtím několik důležitějších věcí ještě jaksi prioritně. Tak pane Richarde Picknere, co myslíte? Tak já si myslím, že v bytové politice je jedna z prioritních věcí, která se musí zlepšit, a to je urychlení vůbec povolení ke stavebnímu řízení. To je jedna z těch základních věcí, která by se měla jaksi urychlit, a to samozřejmě otevře možnosti, aby se stavělo tam, kde je potřeba a kde ty potřeby vznikají. Pokud někde bytová výstavba vázne, tak je to především tam, kde je nejvíc žádaná, což je primárně teda hlavní město Plzeň, Plzeňského kraje. Já už jsem se nekl. Hlavní město Plzeň. Vůbec ne, to je pořádku. Tak, my jsme na to hrdí, samozřejmě. Ale samozřejmě jako zase role Plzeňského kraje a potažmo i samospráv, protože to není jenom úkol, který je prostě dán Plzeňskému kraji, ale samozřejmě i samospráv jak města Plzně, tak těch ostatních měst je v tom, aby především podporovali to bydlení pro ty potřebné, to znamená sociální bydlení, podporovali služby, podporovali ubytovny, ale pro nouzové ubytovny, to znamená pro lidi v krizi, matky s dětmi a podobně. Tak tam si myslíme, že tam je ještě role, a to, co budeme muset do budoucna plánovat, to je narůstající počet seniorů. A když to řeknu, myslím si, že především půjde o nový typ bydlení, seniorské bydlení, kde přeci jenom vyžadujeme to, aby bylo více bezbariérové, aby to bylo více spíše ve smyslu komunitního centra, aby ty lidi mohli spolu komunikovat, aby nezůstávali sami. Čili bude to trošku jiný způsob bydlení, než když bydlíte v běžném panelovém domě nebo sám někde v domku a jste zcela soběstační. Čili tohle jsou asi směry, kterými bychom se měli zaměřit. Tak, pane Špatáku, bytová politika a všechno, co k tomu patří, a také nám řekněte váš názor na ty ubytovny pro ty agenturní pracovníky, protože to, myslím, občany zajímá a občany nakonec vás budou nebo nebudou volit. Tak já souhlasím, s tím, že pokud se budeme bavit o nových bytech, tak určitě problém je stavební zákon. Tím, jakým způsobem je momentálně navrhovaný, tak nevím, jestli to tu věc úplně vyřeší. Myslím si, že spíš naopak. Ale co se týká tak minimálně samosprávy, a to jsou města a obce, ty by měly být těmi hlavními vůdci nebo těmi hlavními iniciátory toho, kde je potřeba nové bydlení vytvářet, případné parcely na rodinné domy a tak dále. A tam by měl být kraj jakýmsi nápomocem nebo mentorem po pomáhání získávání dotací, jak už ze státního rozpočtu nebo z fondu Evropské unie. A tam si myslím, že by to primárně mělo jít za obcemi. Co se týká agenturního zaměstnávání, víte, my jsme v roce 2019 jako Plzeňský kraj měli po Praze a středních Čechách třetí největší průměrnou mzdu. A je to jako když začnete chodit do posilovny a chcete ty svaly strašně rychle nabrat, tak prostě použijete steroidy. A použijete steroidy a máte během krátké chvíli strašně velké svaly. A to se stalo v Plzeňském kraji. Máme tady obrovské množství montoven, máme tady obrovské množství průmyslu, který je rychloobrátkový, který je zaměřený na levnou pracovní sílu, která momentálně vzhledem k té situaci před korokrizí se týkala hlavně zahraničních pracovníků. A tam právě ty další negativní důsledky toho jsou právě agenturní zaměstnanci, kdy v podstatě dnes není možné sehnat si byt do nájmu, protože se to daleko lépe lidi soukromí vlastníků vyplatí pro nájmu v těch agenturách. Vznikají nám nelegální ubytovny, vznikají nám ubytovny, které jsou přímo v bytových domech, a celá tato situace to akorát podporuje. A myslím si, že je velice důležité, aby s tímhletím měli tu sílu především samosprávy. Protože pokud se zeptáte na malých městech, kde jsou ty nelegální ubytovny, kde jsou ty nelegální byty, kde v jednom bytu 3+1 je narváno 10 pracovníků, tak věřte tomu, že na těch malých obcích to všichni velice dobře ví. Ale bohužel ta legislativa je tak nastavená, že je minimum možností s tím něco dělat. Tedy pan Greener, dá se s tím něco dělat, protože pan Špoták to tady vylíčil jako teda skoro katastrofu tak a neřešitelnou věc. To katastrofa samozřejmě není, tak víte, já, tím, že jsem tam už pravdu dlouho, já jsem zažil tu krizi v roce 2009, kdy najednou v plzeňském kraji ubylo 30 000 agenturních pracovníků. Plzeňský kraj a město Plzně vypravovalo autobusy, aby jsme ty Ukrajince a Slováky, kteří zůstali bez práce, odváželi domů, aby nám tam nezůstávali, nedělali nám tam sociální problémy. Takže my ty zkušenosti z toho máme. Já osobně si myslím, že ten problém není úplně v tom, že bychom měli montovny. Plzeňský kraj, jak už řekl správně kolega,
má třetí nebo měl třetí největší mzdu v rámci České republiky. A ta asi nevznikla tím, že by tam byla levná práce. To prostě je trošku jinak. Ten problém je jiný. Ten problém je, že čeští občané v některých profesích prostě nechtějí pracovat. A nechtějí se vzdělávat, nechtějí mít, řeknu, ve svých dětech toho řemeslníka, toho svářeče a tedy a tedy. A tak nastupují logicky jako ve celé západní Evropě. Já jsem strašně rád, že do ní patříme prostě lidé, kteří jsou z jiných států Evropské unie. Poznávka. Jo? Ta je důležité. A takže tam ten problém nevidím. Vidím problém spíš to, co říkal kolega, že jsou některé ty ubytovny nelegální. To je dané tím, že prostě někteří lidé si z toho udělali biznis na lidské chudobě a na tom neštěstí těch lidí, kteří jim zaplatí 9 tisíc za místo na posteli a na té posteli se točí tři lidé během jednoho dne, jeden spí, jeden pracuje, jeden se prochází. Že vy jste ve vedení kraje, tak co už jste pro to udělali? Proč jste neprasknul pěstí do stolu? Nedělej to tady, prosím vás. Já bych strašně rád praskl do stolu, ale to bych musel sedět v jiné pozici a hlavně v jiném konzorciu, myslím tím poslaneckou sněmovnou, kde by to měli řešit kolegové. My jsme na to upozorňovali několikrát, měli jsme hodně diskuzí v rámci všech krajů, asociace krajů na to upozorňuje. Problém je jenom... ale my zase víme, pane Grinere, to nám zase úplně takto neříkejte, protože my víme, že kraj má zákonodárnou iniciativu. Jo. Takže jako něco jste činit mohli? Mohli jsme činit, ale jestli zjistíte, kouknete se do historie České republiky, kolik těch iniciativ jednotlivých regionů prošlo, tak jsou to dvě. Dvě za celou dobu fungování České republiky za 30 let. Takže z toho pohledu asi vnímáte to, že některé věci jsou zbytné. To znamená dělat práci, která je zbytečná. Když mi řeknete, že budete dělat jenom to, co v minulosti prošlo, tak se nepohneme nikam jinam. Každý má své kompetence. My máme kompetence, které jsme tady popsali. To znamená, my se snažíme pomáhat obcím. Děláme spolupráci s policií, s městskou policií, s policií České republiky. Udělali jsme dotační titul, kde dáváme každý rok víc než 10 milionů korun na bezpečnost, většinou kamerové systémy, protože ten problém není třeba v Domažlicích zásadní nebo v Plzni zásadní. V tom množství lidí v Domažlicích 12 tisíc lidí, tam se 100-200 agenturních, to vidí jako zásadní agenturních, problém, jo, agenturních zaměstnanců se tam jakoby ztratí, ale když máte obec, která má 100 obyvatel a 50 lidí na ubytovně, v uvozovkách na ubytovně v baráku, tak tam ten problém je. A proto jsme jakoby vyšli stříc především tím malým obcím podél dálnice D5, kde je nejvíc soustředěn průmysl v Plzeňském kraji a právě kamerové systémy spolu s napojením na přímo policii České republiky celou řadu problémů vyřešili. Ale legislativně to opravdu musí dělat někdo jiný. A co se týče těch baráků a bytů pro mladé lidi, tak to je jeden z těch motivů, o kterých si myslím, že musíme začít dělat a nestačí jenom pomáhat obcím. Podle mého názoru je to i o tom, aby jsme si sedli společně právě s těmi centry, to znamená s těma obcama, kde se ten průmysl trošku jakoby zakořenil, ať se bavíme o těch 12 tisících hlavých Domažlicích, Tachovu, Rokycan, a snažit se o to, aby tyhle ty města právě připravovaly pozemky pro výstavbu bytů, pomáhat jim třeba s dotací na zasíťování těchto řeknu pozemků, tak aby oni potom měli snažší práci. A to, co řekli kolegové, samozřejmě stavební zákon, tak jak se připravuje, je zoufalství České republiky. Jestli to projde v tomto znění, tak se nám úplně rozpadne státní správa v rámci stavebních úřadů. A jestli si to kolegové v Praze na ministerstvu pro místní rozvoj neuvědomí, tak to bude velký problém pro Českou republiku. Nic to nezrychlí, naopak to udělá velké problémy. Podle mého názoru stavební zákon by měl mít opravdu kvalitní rekonstrukci, ale kvalitní, to znamená především, aby to řešili ty odborníci, a ne řeknu politici na úrovni ministerstva. Pane Ivo Grinere, víte, Pirátská strana, sociální demokracie a Topka s ODS-kou dva v jednom, tak když se tak dívám na všechny ty strany, tak všichni jste zastoupeni v poslanecké sněmovně. Proč už jste na své spolupracovníky, spolustraníky nezaklekli, řečeno žargonem některých politiků, ať připraví pořádný zákon? Tak jsou tam o to odborníci na ministerstvu, to ministerstvo nemá sociální demokracie, jinak by to asi vypadalo jinak. Akorát ten problém já vidím ještě někde trošku jinde. My jsme připravili zákon, respektive návrh zákona, který by měl právě, řeknu, bydlení pro mladé lidi, pro lidi, kteří nemají úplně v kapse peníze, aby je vytáhli a zaplatili si 5 milionů za byt v Plzni, ale aby mohli začít stavět v rámci toho, co jsme možná zanedbali po tom roce 90, a to je podpora družstevního bydlení, společných, řeknu, výstaveb nemovitostí.
nemovitostí právě v těch, řeknu, městech, které jsou trošku dražší na, na financování těchto problémů. Pane Pikner, já vím, že to není váš obor. Vy jste lékař, ale budete třeba sedět na kraji a budete rozhodovat po volbách, které jsou už za pár dnů, tak i k tomuto budete muset zaujmout nějaké stanovisko. Souhlasíte s tím, co říká pan Griner, nebo s tím, co říká pan Špoták? No, já bych se přidal trošku tady k Rudolfovi Špotákovi, protože si myslím, že jedna z těch věcí, kterou by měl stát udělat, to je přesunout část těch pravomocí, co se týče regulace a kontroly toho ubytování na ubytovnách směrem na ty místní samosprávy. Jak si to představujete? Ze zákona. Aby měli možnost definovat, jakým způsobem bude od odpadů, jaký množství těch ubytoven, jakou budou mít velikost, kdo tam na ně bude hlížet a kdo je taky zodpovědný za pořádek na té ubytovně. Jo, a to je důležité. Promiňte, pánové, jo? Ale protože... na druhou stranu, co je špatného na ubytovně? Krom toho, že ve vašem regionu jsou firmy, které mají poptávku po zaměstnancích, tak... To není problém ubytovny, to je problém toho fungování těch ubytoven. Tam přece, když se podíváte na Plzeňský kraj a podíváte se, kde ty ubytovny vznikají, v jakém prostředí a kdo z toho ty peníze jakoby těží, tak za prvý uvidíte rusky mluvící lidi, kteří tam jezdí každý týden si vyzvednout ty peníze, to je jedna věc. Druhá věc je to, že samozřejmě pokud je to v malé obci, tak je to problém i sociální, nejenom protože ty většinově mladí muži prostě po své práci úplně netančí a nehrají na klavír, ale popíjí po restauracích v lepším případě, v horším případě okolo těch ubytoven, tak tam je ten problém. A my tady řešíme něco, co z pozice kraje. Vyřešit prostě bez legislativy státu. Prostě neumíme. My se můžeme snažit pomoct v rámci stávajících zákonů k tomu, aby jsme ten pořádek tam pomohli starostům a policii udržet. A to je tak s prominutím všechno, co dokážeme vyrealizovat. A co vy byste teda, pánové, chtěli v tom regionu? Aby tam, vy jste poukazoval na ty rusky mluvící majitele, no tak je někdo někoho majitel, to je jedno, jaké je národnosti. Co všechno? Vám teda vadí úplně všechno? Ne, nám nevadí vůbec nic. Nám vadí hlavně přístup státu k tomu, že a to řekl správně kolega Pikner, že by to měl začít regulovat on, aby usnadnil práci především těm obcím. Ten kraj v tom kompetence nemá, ale ty obce by mít měly. Viděl jsem, pane Piknere, že se nadechujete, že chcete ještě něco doplnit. No, já si myslím, že nikdo nevidíme zase tak zásadní problém v ubytovnách a v zaměstnancích, který nám přicházejí ze zahraničí, ať je to z Evropské unie, nebo třeba například, pokud budeme mluvit konkrétně Ukrajina, Bělorusko, jsou to většinou vzdělaní lidé, mají aspoň nějaké základní kompetence. To, v čem vidím problém, je ten způsob toho zaměstnávání. Už samotné agenturní zaměstnávání nepovažuji za úplně šťastné. Mělo by to i cestou vydávání trvalých nebo krátkodobých pracovních povolení s odváděním sociálních i zdravotních odvodů. A pokud samozřejmě uznáme, že ten, když to řeknu, průmysl se bude dál v tom regionu rozvíjet, tak umožníme těm lidem, pokud jsou spokojení v České republice, aby tady měli své rodiny, aby se tady vzdělávali. A to samozřejmě povede k daleko většímu klidu, než když máte samozřejmě 50 nebo 60 chlapů v ubytovně po čtyřech na pokojích. Že? To je úplně jiný přece styl bydlení, úplně s jiným, když to řeknu, sociálně společenským zázemím, než když tam budou postupně vznikat bytové jednotky, kde se budou případně i rodiny z Ukrajiny, z Bulharska, či z jiných zemí. Ale kdybychom se teď bavili v hospodě, pane Pitnere, tak bych asi řekl, co nám je potom. Ať si každý bydlí, někdo chce bydlet na ubytovně se čtyřmi dalšími na pokoji. Že on nechce. No tak oni jako nemají jinou alternativu, že oni se budou přímo jenom zaměstnání, oni se budou na nějaký výkon práce, asi nemyslím, že to je... Ale proč? Protože vaše firmy ve vašem regionu potřebují zaměstnance. Samozřejmě. On to tady říkal, pan Griner nebo pan Špoták to říkal, že čeští občané nechtějí dělat některé profese, chtějí studovat dějiny umění. A to je v pořádku. Dokonce i ty firmy přináší další pracovní příležitosti s vyšší přidanou hodnotou třeba pro české vzdělané, pro Čechy vzdělané. Ale přece musíme umožnit i těm lidem z těch ubytoven tady časem důstojně žít. Já prostě ubytování na ubytovně považuji za krátkodobou záležitost. A jestli je to sezónní brigádník, který přijede česat jablka tady někam na Plzeňsko, tak to je tomu rozumím a v pořádku. Ale pokud je to zaměstnanec, který tady i když z cizí země bude pracovat rok, dva roky, tři roky v automobilovém
průmyslu, který dál funguje, tak už si myslím, že tohle by neměl být standard jeho bydlení a že bychom měli mít možnost to regulovat a že bychom měli připravovat podmínky, ale taky ty zaměstnavatele, kteří tady ty podmínky, když to řeknu, vytváří, protože chtějí, aby ty zaměstnanci byli, tak aby se na tom spolu podíleli. Je celá řada firm, které to řeší tímto tím způsobem. Vy to je jejich sociální odpovědnost. No, ale na druhou stranu, víte, jenom si tak vzpomínám, vy jste za ODS s podporou TOP 09 a váš pravotec zakladatel vždycky říkal, že si to trh zreguluje sám a vy už byste reguloval. Ať si to zreguluje ten trh, ne? Já myslíte pro otce zakladatele Václava Klause, a ne, nyní pro otce Triklory. Ne, to už bych tady nepitval, ale vždycky to říkal, pamatuju si to. Ještě jeden praotec říkal, ještě když jsem chodil do mateřské školy, již říkal, že neviditelná ruka trhu si všechno vyřeší a my teď tady řešíme úplně takové základní věci, promiňte. My jsme se ale bavili o té regulaci, co se týká těch ubytoven, to znamená, máme ubytovnu, kde jeden pokoj má 12 metrů čtverečních a samozřejmě je potřeba, aby tam někdo mohl důstojně žít a důstojně nějakým způsobem fungovat, tak tam třeba bydlí dva ty sezónní pracovníci, jak tady kolega Pěkné říkal, kteří přijeli česat do Plzeňského kraje ty jablka. To je naprosto legitimní, ale nemůžou tam bydlet, nemůže tam být 8 postelí ve třech patrech, aby se tam točilo 16 lidí, protože dělají na směny. To je ten problém. Pane Špotáku, a to říká kdo, že tam nemůže být? Když bude poptávka a nabídka, tak co může dělat kraj? Víte, vy se ucházíte o hlasy voličů, budete řídit kraj, je to dost možné, tak jak do toho chcete zasáhnout? Mně ale přece nepřipadá důstojné, aby žilo 8 lidí na 12 metrech čtverečních. Jako, mně to přijde v západní v Evropě, v civilizované společnosti, mi nepřijde důstojné, aby 8 lidí žilo na jednom 12 metrů čtverečním pokoji a mělo jich 50 k dispozici jednu sprchu a jednu toaletu. Nezlobte se na mě, ale to mi ale jako nepřijde vůči západní Evropě, do které se počítáme, mně tohleto nepřijde. Absolutně tak to vůči západní Evropě mě to srdečně jedno. Jen tak, jako, abyste se na mě zase nezlobil vy. Pardon, já to jenom dokončím, ale dostanete k tomu příležitost. Jenže já se ptám pořád na to tež, že vám to přijde nedůstojné, je možné. A já jsem viděl různě ve světě daleko nedůstojnější věci. Stačí se podívat na zprávy v Americe a v té západní Evropě, ke které my vzhlížíme jako občané Evropské unie s tím obdivem, ale podívejte se na všechny gastarbeitry v Německu a všude možně, běžte se podívat do Rakouska, do Traiskirchenu, jak tam žijí lidé důstojně nebo nedůstojně. Ale to v tomto asi budeme zajedno. Já se ptám jenom, jak byste to vyřešil, protože já to také umím takto pojmenovat jako vy, říct, že to, či ono je nedůstojné, ale na rozdíl od vás, protože nikam nekandiduji, nemusím říkat, jak bych to vyřešil. Ale vy to říkat musíte. Já to musím říct a vyřešil bych to tak, že by mělo být nastaveny jednoznačná pravidla to, jakým způsobem ty ubytovny mají fungovat. To znamená, jaké mají mít kapacity, jaké mají mít přesně stanovené, co se týká toalet a tak dále. A tady se nebavíme o tyhle ty ubytovny, o kterých takto hovořím. Samozřejmě vycházíte z nějakého stavebního zákonu, stavební úřad to může kontrolovat, jestli je dostatek postelí na dostatek toalet a tak dále, ale my jsme se bavili na ty, které vznikají ty nelegální ubytovny. To znamená, že vy ze svého bytu, který je 3+1 uprostřed panelového domu, tam ubytujete 12 lidí. Ano, samozřejmě můžeme tady někdo namítnout, že se dotýkáme soukromého vlastnictví. To, že vy si do toho bytu dáte 12 lidí, což samozřejmě je to váš byt a vy si s ním můžete dělat, co chcete, ale na druhou stranu musíte dodržovat nějaké pravidla, které tam jsou. Protože je problém, že ty lidi, protože nemůžou v těch malých prostorách fungovat, tak následně vzniká to, na co říkal kolega Greener, to, že potom vznikají ty kamerové systémy a tak dále, protože ty lidi, jejich příliš v těch ubytovnách, tak naprosto logicky kam půjdete? Půjdete ven. A pak nám vznikají právě na těch ulicích to, že tam se veselí, baví se, pí alkohol, protože oni nemají ten prostor. Oni proto nemají ten prostor. A už tomu začínám rozumět. A zase řešení není z pozice kraje. Dostáváte slovo, pane Piknere, já to jenom dořeknu. Mně totiž nevadí, když se lidé veselí na ulici, mě na tom nepřijde nic špatného. Tak teď už jsem pochopil, v čem dva se lišíme.
Vy byste byl rád, kdyby na ulici byl klid? Já bych se byl rád, kdy se veselí, kdy mají. To znamená, že když je v 10 hodin noční klid, tak se přestanou veselit. Pane Špotáku, vy zlobíte. To se vám zdá. Ne, to se mi nezdá. Prosím, neříkejte nám, že se mají veselit, kdy mají. To už tady bylo před 30 lety. A my se chceme veselit tehdy, kdy se chceme veselit. Tak jsme se, za to jsme zvonili klíčem. Vy nebudete tomu věřit při vašem nízkém věku. Promiňte mi, říkám to otcovsky. Ne, já vám rozumím, ale na druhou stranu. Ale je tak, když mi říkáte, že se mají veselit, kdy mají, tak úplně. Já neříkám kdy, já jsem říkal dokdy. Dokdy, dobře. Tenkrát to bývalo tak, že do 20. hodiny museli být zavřené hospody. Už se to taky vrací někdy. Ale je dobré, že se dnes na většině obcí a měst máme ten nočníky do 22 hodin, tak můžete říct, že tam máme nějaký jiný pokrok. Co s váma, pane Špota? Je to těžký sen. Je to ne s pirátama jdeš. Se vám zdá. Zdá se mě to, tak to jste mě uklidnil. Pane Pirku, pane Piknere. Kolega, to bych si přál. Pirkenu. To bylo hezky. No, to bylo velký vyznamenání. Určitě. Ale na toto přeřeknutí jsem docela pyšný. Tak a pane Piknere, Richarde, abyste věděl všechno, vím, za ODS to, s podporou TOP 09. Říkám to dobře, že? Jasně. Tak vy jste chtěl reagovat, promiňte. No, já jenom mě smutno, že v demokratické společnosti České republiky či západního střihu máme systém agenturních zaměstnanců, který v části, když to řeknu, je novodobé otrokářství. A na druhou stranu je třeba si říct, že prostě podle mého názoru jedna věc je svoboda jedince jako takového a možnost volby, to, co budu dělat se svým volným časem, kolik v uvozovkách si ubytuju lidí do svého vlastního bytu, který mám nájmu, a na druhou stranu bych tím neměl omezovat ostatní taky svobodný, demokraticky žijící lidi v tom daném domě. Stejně tak v bydlící v nejbližším okolí, čili určitá pravidla by měly fungovat. Měli bychom k tomu ty lidi edukovat, aby je přirozeně pokud možno dodržovali, a taky bychom je měli asi hlídat, pokud bude vždycky část populace, která bude mít tendenci prostě pravidla nějakým způsobem narušovat. Hmm. Ale jinak si myslím, že systém přece není možný, aby jsme sem vozili dělníky, kteří se budou střídat po směnách a budou bydlet na jedné posteli. To přece není to, čím bychom se měli inspirovat, ať teda kdekoliv na světě, i kdyby to bylo v západní Evropě. To přece není ta cesta, kterou se chceme inspirovat. Ne? Já už tady budu rozporovat, ale... Já jestli můžu, já se omlouvám, ale ono to nám trošku sahá do toho celostátního tématu agenturního zaměstnávání. Já jednak jsem členem rezortního týmu práce a sociálních věcí, jednak jsem se v agenturním zaměstnávání pohyboval, nebo se profesně pohybu. To přece není o agenturním zaměstnávání. V západní Evropě, kdekoliv na světě, agenturní zaměstnávání je naprosto kvalifikovaný a naprosto respektovaný zdroj pracovní síly, tak jak ho firmy pro svůj růst potřebují. To, že u nás nejsme schopni mít vymahatelnost práva, to, že inspektorát práce, tak jak pracuje, není schopen svým personální kapacitou, svým rozpočtem obsáhnout to, že může právě postihovat tyto novodobé otrokáře, o kterých jste hovořil, že tady je spousta agentur, který naprosto legálně odvádějí zdravotní, sociální každý měsíc. Nejsou všichni úplně stejní a mě akorát potom mrzí, že jenom proto, že my nejsme schopni vymáhat to právo, nejsme schopni potrestat ty agentury, které se právě takto chovají a které jsou nečestné, tak to potom celkově dopadá to světlo na negativní na to agenturní zaměstnávání. Přitom agenturní zaměstnávání kdekoliv ve světě, podívejte se do Německa. Pánové, vy oba dva, pane Špotáku a vy, pane Piknere, myslíte vážně ten termín, promiňte mě to, nějak to neumím zkousnout, novodobé otrokářství, jsou to silná slova, silnější, než by byla potřeba. Víte, co to bylo otrokářství, prosím vás, jenom tak, abychom si doplnili vzdělání? Já jsem spolupracoval s jednou neziskovou organizací v Plzni, nebo respektive se mi dostala do ruky výplatní páska jednoho zaměstnance agentury. Ten zaměstnanec odpracoval přibližně 180 hodin za měsíc, měl přibližně asi 19 000 hrubého, z toho si spočtíme cca 16 000 čistého. Něco z toho mu sebrala exekuce, to znamená přibližně asi 4 000, zbylo mu asi 10 000, přibližně 1 000 korun si vzal zálohy.
a 9800 mu sebrali za ubytování, za tu postel na té ubytovně. To znamená, jeho výplatní páska po odvedení 180 hodin práce byla minus 2200. To vám nepřipadá jako novodobé otrokářství? Ne, ne, ne. Já si myslím, že otrokářství je jasný pojem a míchat tyto dvě věci je trošku složitější, víte? Protože oni to dělají dobrovolně, ti lidé. Oni to dělají z vlastní vůle. Ne? Nebo někdo s pistolí u hlavy říká na Ukrajině, pojďte, sedněte si tady do Ford Transit a jedeme do Plzně. Tak to určitě. Já jenom jestli můžu, ale my se zase točíme ohledně, řeknu, věcí, které z té krajské pozice úplně jakoby řešit neumíme. Já se osobně myslím, že jestli se chceme bavit... No, ale je to zajímavé. To určitě, tady máme zajímavých věcí, o kterých bychom se mohli bavit v rámci toho, co nás trápí, ale neumíme to řešit. Prostě podle mě krajské zastupitelstvo je tam od toho, aby pomáhlo obcím s tím, aby si dokázali pomoct v uvozovkách v rámci zákona sami spolu s policií České republiky. Dáváme jim prostředky na to, aby společně s policií právě monitorovali, dokázali ty nešvary nějak jakoby trestat. Na druhou stranu podle mě je zásadní věc prostě pomoc mladým lidem dostat se k, řeknu, bydlení nájemného typu, tak aby nemuseli platit nesmyslné nájmy. Ono víte, Česká republika bohužel tou cestou, kterou se dala, to, že dneska v Plzni je metr čtvereční 60 tisíc korun, když jsou dva mladí lidé, chtějí si koupit byt, dostanou hypotéku, protože hypotéky jsou dneska jakoby dobrý biznis. Berou 30 tisíc oba dva, každý to znamená 60 tisíc, pracují v dobře placených placích právě těch, kteří ty agenturní nevykonávají. No jo, ale ve chvíli, kdy platí 30 tisíc hypotéku, jako složitě můžou mít děti a manželka může složitě odejít na mateřskou. Takže my jsme se jakoby stali tím, že se tlačíme mladé lidi k tomu, že nemají děti, že řeší svůj život tím, že jakoby mají tu nemovitost, ale zapomněli jsme úplně na to, že tady je taky nějaký nájemní bydlení a já si myslím, že pro mladé lidi je nájemní bydlení ideální model k tomu, aby se dostali k bydlení a já bych byl rád, aby kraj pomáhal obcím k tomu, aby to nájemní bydlení v kraji bylo realizováno. Jsem rád, že tady zaznívají vaše názory ze všech možných oblastí, protože podle toho si potom voliči třeba mohou vybírat. A pojďme vzít ještě aspoň letem světem jednu věc, která trápí většinu regionu, a to je doprava. Pane Piknere, máte pocit, že doprava, oblast dopravy, ať už jsou to silnice všech tříd a všechny obchvaty a také ve velkých městech, je to věc, která trápí Plzeňský kraj Andzich? No tak obchvaty především na silnicích první třídy jsou základní kámen úrazu, protože tam je ta největší, nejhustší doprava a to samozřejmě trápí spoustu lidí v řadě obcích, především i menších měst. Je to problém nebo není? No problém to jistě je, protože samozřejmě cílem je dostat tu dopravu mimo ty centra dneska těch obcí, to je ten základní trend, akorát, že budování obchvatů na silnicích první třídy je záležitost státu a ministerstva dopravy, kdežto kraj má ve své gesci silnice druhé a třetí třídy. Tam musím říct, že se daří v poslední době, ale zase opět je to naprosto nesystémově, jestliže dlouhodobě kraje dostávají, když to řeknu, menší část rozpočtu na údržbu svých silnic, ale daří se tím, že pravidelně dostávají jakýsi, když to řeknu, vyžebraný příspěvek na fondu dopravní infrastruktury, který to významně navýší. Tak asi všichni občané v Plzeňském kraji zaregistrovali, že posledních 5-6 let se udělal poměrně velký kus práce na úpravě kvality povrchu silnic druhé a třetí třídy. Na druhou stranu je třeba říct, že to stále nestačí, že bychom potřebovali tak minimálně o 30 až 40% těch prostředků ročně navíc. No ale zase zůstává to tak, že situace je docela dobrá. Tak ale rozhodně se lepší. Rozhodně se lepší a jsou jistě místa, kde kvalitní není, probíhá jakýsi monitoring silnic. Já musím říct, že je řada věcí, které se v dopravě budou muset dořešit, ale ta nejpalčivější otázka je především na těch hlavních tazích. Rozumím to. Pojďme se bavit o tom, co může ovlivnit kraj. Tak pane Grinere, vy určitě budete říkat, že to je všechno v pohodě, ne? Ne, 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 určitě ne. Víte, Plzeňský kraj tím, že jsme tady začali na začátku, a to je zase, vy jste se mě ptal, jak jsou ty jednoduchá řešení. Jednoduchá řešení jsou právě to, že třeba v rámci dopravy se budete snažit o to, aby ta silnice byla bezpečná, byla kvalitní, tak aby ten mladý člověk nebyl nucený bydlet radši u Plzně, protože to má kousek do práce a nedrcá se pro zbyté silnici. A správně řekl kolega Pikner, že se nám jakoby posledních třeba řeknu 10 let daří investovat do toho významné peníze. Bohužel skončily evropské dotace, kde jsme do silnice za posledních 12 let dali víc než 7 miliard korun z evropských dotací. A to se bavím jenom o silnicích, které má na starosti kraj.
Takže z toho je vidět, že ty peníze tam jsou. Bohužel před 3-4 lety skončily evropské dotace do silnic standardní, to znamená do těch silnic jakoby všech. A dneska máme už jenom takzvané napojení na ITI, napojení na centra. Evropská unie už nechce dávat České republice víc finančních prostředků na obecné silnice. Přistupuje k tomu SFDI, já jsem strašně rád, byť to jsou drobné, 333 milionů letošním roce je na jednu stranu jako obrovské číslo, ale když si spočítáte, že to je na 30 kilometrů silnice, tak to úplně není nic zásadního. Plzeňský kraj investuje každý rok téměř miliardu korun poslední 6 let do obnovy a rekonstrukcí silnic, ale problém je jiný. Ono nám za ten rok zase zestárne to, co jsme už předtím opravili. A ten problém je spíš v té koncepci státu, jak se nahlíží, protože řeknu jenom jedno číslo a ono to úplně stačí. ŘSD, jako ten, kdo spravuje silnice prvních tříd, má na 1 kilometr 500x víc peněz na její údržbu a rekonstrukci, než má Plzeňský kraj. Prostě to není srovnatelný, s tím se nedá jakoby soupeřit. Tak uvidíme, jestli vaše slova teď pan Rudolf Poták potvrdí, anebo bude rozporovat. Já se přehoupnu trošku do té celostátní politiky v tom, že ministerstvo dopravy zavedlo mýtné pro kamionovou dopravu na dálnicích, kdysi před lety dávno. To bylo málo, takže se ty kamiony se automaticky začaly jezdit těmi silnicemi první tříd, které, jak říkal kolega Giner, také patří ŘSD. To bylo málo, takže jsme zavedli mýtné na silnicích prvních tříd. A co se nám stalo? Začaly nám ty kamiony a ta těžká nákladní doprava se nám automaticky přesouvat, neříkám, že ve velké míře, ale myslím si, z 20 až 40% se nám začaly přesouvat na ty silnice nižších tříd, kde prostě to mýtné platit nemusí. A to už právě se dostává teď k tomu krajskému tématu a to jsou naše silnice. A to jsou věci, které nám vůbec žádným způsobem ministerstvo dopravy nekompenzuje. Já si myslím, že například by kraje podle množství těch silnic, které mají, měly mít třeba nárok na určité procento z toho mýtného, které se vybere. Bude to jednoznačná paušální částka, která bude závislá na ekonomice, to znamená, kolik se zrovna ten rok projezdí, nebude to nějaká paušální část. A my jako kraj budeme moci s tím nějakým způsobem krýt ty opravy a bude se to nějakým způsobem vyvíjet podle ekonomické křivky a myslím si, že to bude spravedlivé i k těm krajům, jaký patří náš, kde prostě to množství těch silnic druhých a třetích tříd je velké. Není to příliš romantická představa pro člověka nebo z úst člověka, který se může stát hejtmanem. Jak to chcete udělat? Jak chcete, to by musela být změna zákona na to, co říkáte? Souhlasím, že by to musela být změna zákona, ale o to, jak kolega Greenen, máme asociaci krajů a jsou to věci, které nějakým způsobem si myslíme, že jdou odargumentovat a že to je i dobrá cesta pro to, že by měl jednoznačnou kontrolu ministerstvo dopravy to, že dneska nebude rozdělovat peníze tak, jak zrovna nějaký kraj dostane víc, nějaký kraj dostane míň podle toho, který tam vám je zmíněný hejtman sedí, ale bude to podle spravedlivé, podle množství silnic a podle množství vybraných peněz. To znamená, že bude to jednoznačně procentuálně určená částka, ale myslím si, že by to takhle mělo být spravedlivé. Tak pánové, blížíme se do finále a teď dostanete slovo každý z vás a můžete říct cokoliv na závěr, jakýsi zhodnocení nebo jakýsi vzkaz divákům, voličům nebo třeba i těm, kteří jsou z jiného kraje a třeba ze zvědavosti se jenom dívají. Můžete říct cokoliv, zarecitovat, zaspívat nebo je tak jako... Tak začneme, pane Ivo Grinere, u vás, pan Ivo Griner za sociální demokracii a tak zhruba minuta je vaše. Tak děkuju. Tak asi z té debaty jasně vzniklo nějaký pohled na to, jak se na to díváme. Ty, řeknu, pozice v krajském zastupitelstvu pro sociální demokracii jsou důležité, především proto, že chceme pokračovat ve své práci. Myslím si, že těch 12 let jsme ten kraj posunuli o velký kus dopředu a nemáme se za co stydět. My jsme měli teďkon 3 volební období svého hejtmana až na ten konec, který se nám úplně nepovedl, za to chci se všem občanům omluvit a doufám, že ta sympatie, kterou sociální demokracie tu svou práci získala, že se projeví v těch volbách a můžu slíbit jenom jediný a to, že budeme dál se snažit o to, aby na prvním místě byl občan Plzeňského kraje. Mm-hmm. Tak pan Richard Pikner za ODS s podporou TOP 09. A zhruba vaše minuta, pane Piknere. Děkuju. Já bych našim občanům rád řekl, že jsem hrdý na to, že
dvě demokratické strany, středopravicové a pravicové, se dokázaly domluvit, dokázaly překonat své názorové rozdíly a najít společná témata, že jsme dokázali vytvořit tým složený z nejenom zkušených odborníků, ale i politiků a také nezávislých starostů, kteří mají, když to řeknu, své znalosti a kompetence v oblasti té regionální politiky. A jsem přesvědčen, že toto je to pravé spojení pro Plzeňský kraj. Mm-hmm. Rudolf Špoták za Pirátskou stranu a jeho závěrečné slovo. Tak Piráti jsou tady u toho stolu vyma. Vás, pane Veselý, kteří nejsou zastoupeni v krajském zastupitelstvu, a já pevně věřím, že se nám podaří v co nejhojnějším počtu přinést nový vítr do krajského zastupitelstva, že se nám podaří přinést nový náhled, tak jako to Piráti již dnes dělají v různých zastupitelstvech měst a obcí po celém Plzeňském kraji a v podstatě i po celé republice, že budeme chtít, aby úřad fungoval jednoduše pro občana, byl transparentní a měli proto užitek občani, všichni občany Plzeňského kraje. Pánové, jsem rád, že jste přišli, jsem rád, že jste byli ochotní své názory a postoje sdělit i divákům XTV a pro dnešek se tedy loučím s panem Ivo Grinerem. Nashledanou a děkuji. Nashledanou a my děkujeme. Také s panem Richardem Picknerem, mějte se hezky, nashledanou. Díky, nashledanou. A s panem Rudolfem Špotákem. Děkuji za pozvání. Vážení přátelé, pro dnešek to bylo všechno a sledujte další krajské debaty na XTV.